Thorns v Path of Fire nic v rámci raidu není. Tak, já hodím jenom rodiček, ať víme, kdo tady a není. Asi bych to viděl tak, že tady jenom zabijem tohohle bose, ať to zbytečně nějak moc nenatahujem. A potom to asi když tak třeba rozpustíme, nebo uvidíme, jaký bude zájem. Aukšar zase odběhl, tak vypadá, že má fakt nějakýho tyho mopsa, nebo já nevím. Těžko, těžkopádný pes. Nebo jenom buď co nejvyžaduje si takhle pozornost. Aha. Dobro, už jsem zpátky. OK, tak je opět za náma, ještě to nepolujem. Já tu jsem. Jasná prostata tohle, to je jasný. A Přece tak začínající prostaty, vole. dám znova radiček a Orbik si pojď jenom do toho kruhu, ať tě to nezabije. Jo, super. Jo. Tak, porty. Porty. Tak, stát na kupě, nikam nechodit. Porty. Zvedáme. Tak, doč. Ježiš, jsem. No, tak nic. Zůstaňte na kupě, zůstaňte na kupě. A už běžím, jsem se nechal portnout. Porty. Tak, zase porty. Porty. Ještě zůstáváme dobrý, tak dohýlovat, rozdělím se na značky, na značky, na značky, na značky, na značky. Tak, super, paráda. Díky, Falko. Tak, do zelené. Tak, porty. Tak, kontroly. A super, jdeme zase na zelenou značku, na šipku. Tak, bach. Tak, kontroly. Porty. Tak, nestát na rozsvícené platformě, pohneme se kousek. Porty. A leží nám lidi, no. Já jsem to ono. A vlastně Já zkusím tak odešel jsem ho. nic. Zvládnete to tam, okej. To je špatenka. To je už hodně špatný. Už taky ležím. Dáme si to znova. GG. Klidně si můžete dělat to na ty teleporty.
že tím, jak opravdu stojíme na kupě, což by bylo i nejlepší v rámci toho, že jsme fakt... A nebo takhle, ty portály se nám spavnují pod nohama. Pokud budeme jako jeden muž za tím bosem, tak se všechny spavnou na jedno místo. A v ten moment, pokud se tam už ty porty objevily, tak vlastně stačí, že všichni můžete buď evadnout nebo udělat krok dozadu, kde by neměl nikdo už stát, takže by tam neměl být žádný portál a všichni jsou v pořádku. A takhle se zase vrátíme zase na kupu a takhle furt dokola. Takže toto je jedna z možností. Není úplně nutný ani dodžovat. Většinou na to stačí klidně, jakmile vidíte, že nebo slyšíte, tak klidně stačí i klidně poodejít kousek od té party, bouchne to a zase můžete zpátky, nebo musíte zpátky, abychom vás dohýlovali. Tak jo. Bacha na porty. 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 Zvedáme. Tak, porty. Rozdělujeme se. Do zelené. Kontroly. Kontroly. Porty. Tak, zase na zelenou. Tak, porty. Za chvilku tak budou kontroly. Kontroly. Na kopu, porty. Tak, ať nestojíme na té osvícené platformě. Tak, porty. Já jsem se porty pěkně. Zvedat, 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 zvedat. Okay. Má porty. To je špatný. Tak, do zelené, do zelené, do zelené, do zelené, do zelené. Tak nás jsem zdvíhal, nevím, kde to bylo. Už složím je. Tak, kašlat na kontroly, pozvedáme, zkusíme zvednout ještě. Díky, díky. Tak, všichni zase na zelenou značku, na zelenou značku, na zelenou značku, na zelenou značku, rychle, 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 rychle. Tak, porty. Porty. Jeden nám tam leží bokem vzadu. Tak, kontroly, super. Tak, porty. Tak, už nám běží, zvedneme na prostředku, rozdělujeme se červení na červenou, červení na červenou. A už se zůstane. S červenou značkou běžte na červenýho a zbytek musí... Však já si vezmu zelenýho, zelenýho vezmu. Pojď sem, mrcho. Špatný. To dobře nevymyslel, no. To už je konec. Tak, GG.
Je to čo potom podľa farieb, alebo ako? A takhle. A v ten moment, kdy zmizí boss, a objeví, tak je tam malá prodleva a objeví se tady ti tři. A oni mají okolo sebe obrovský kruh červený. A vlastně pokud stojíš v tom kruhu, který není tvé barvy, tak tě zraňuje. Takže vlastně teďka, když bychom byli s červenou barvou na zeleným a modrým, tak budeme dostávat nehorázný damage do té party, což bychom asi možná ani neuhýlovali. Takže pokud takhle dostanete barvičku, tak je nejlepší se přiřadit k tomu sloupu podle té barvy. A nějak se to snad dá. Hold, blbě nám to tady vyšlo časově, no. Když tak, jelikož už přetahujem, a kdybyste opravdu někdo potřeboval končit, klidně řekněte, nevadí. Jako, myslím si, že tady na tohohle bossa ještě máme, tak bych ho klidně rád i zabil a potom to když tak ukončíme. Dobrá. Tak jo, tak půjdeme jenom do 30 a... Tak, proti. Proti. Party. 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 Zůstáváme na sobě ještě. Bouchne to. A rozdělíme se, rozdělovat. A někdo tam běžel navíc, ale nevadí, to nevadí. Tak, jo, super. A kdo zelené? Kontroly do zelené. Porty. Porty, tak zase jdeme na zelenou značku. Kontroly. Tak, porty. Tak, nestojíme na modré. Tak, porty. Tak. Měníme stranu. Porty. Zvihnem ho, nezvihnem. Pak leží to tady. Díky. Do zelené. Tak nic. Leží tam. Zvedat. Tak do zelené jdeme. Tak a jdeme na značku. Tak nestát na modré ploše.
kontroly. Porty. No, hýbem se. Změna, jo, rozdělení na značky. Na značky. A kdo zelená? Tak, porty. Kdo zelená? Kontroly na modrýho. Porty. Tak, jaký kontroly ještě? Porty. Tak, jdeme na kolečko. Pro ty, co neslyšeli, tak jdete na kolečko. Tak, jeden nám tam leží. Kontroly. Aha. No. Hejbeme se. Tak, do zelené, to Seeker pryč. Jo, super. Porty, pozor. Super, hejbeme se. Tak, porty, pozor. Tak, jdem do zelené. Tak, pozor, porty. Hejbeme se. Kašlem na kontroly, hejbeme se. Tak, na kopu. Potřebujeme být teďka na kopě. Paráda, hejbeme se. Tak, do zelené. Porty. Hejbeme se. Porty. Do zelené. Hejbeme se. Do zelené. Porty. Bylo málo lidí. Zvedat. Já to zvihnem. Porty. Tak, hejbeme se. Do zelené. Pozor na porty. No. Hejbeme se, musíme se hejbat. Tak, pozor porty. No. Tak, hebneme se. Do zelené. Porty. Porty. Hebneme se. Na kopu. A hýbem se zase. Jo. Je to ono, vole. Yes. Jop. Tak jo. Děkuji všem za účast. Akorát nám to vyšlo pomalu, ještě máme 3 minutky. Já moc děkuji za pozvánku. Doufám, že se vám to teda všem líbilo, že to aspoň bylo trošku přínosné. A... Bylo to velice poučné.
zašli jsme si prakticky ty jedny z těch nejvíc chozených začátečnických bosů, který jsou jako mezi těma jednoduššíma, když nepočítám třeba toho Samaroga, toho s těma spírama. Ten už je lehce trošku obtížnější, ale dobrý, dalo se to. A jinak tady potom jsou hromady dalších bosů, hromadu lootu, co může člověk dostat, a je to prostě... Tak doufám, že se vám to aspoň líbilo, aspoň trochu, a uvidíme, jestli se třeba budete chtít přidat někdy jindy na dalším training raidu. Celkem ma to bavilo, konečně doexpím ty mastery naplno. Takhle, jako ono ty masterky nejsou úplně nutné, jsou to spíš... Ne, ale to je jen pro ten pocit. Takové bonusy navíc. Jediné, co je velice relativně nezbytné pro ty raidy, tak jsou a tak je glider, což máte všichni. A potom na některé konkrétní bose tak je potřeba leyline gliding, úplně maximální glidování. Ale to je taky jeden z těch nejtěžších bosů vůbec, takže takhle. A všechno ostatní tak je jenom, dal bys říct, bonus. Takže... Že potrebné nejsou reálně aj tak nějako. Jop. Jo. Takže takhle no. Tak jsem se chtěl pýtat, že na čo je vlastně ten Energy Crystal? Ještě jednou nerozuměl jsem. Že na čo je ten Energy Crystal, jo? A tento. Jo, to asi myslíš. A tady je ten item a... tak jsou součástí lekce na legendární armor. A kdybych to měl lehce nějak jako zhrnout, ta kolekce je na dvě úrovně. Ta první kolekce na ten armor, tak je o tom, že tady člověk tady v raidech 1 až 4 tak dropuje právě takovýhle itemy, nějakým způsobem je kombinuje, různě i open worldem a podobně. A takhle, když to člověk udělá, tak dostane úplně zadarmo celý set ascendentu gearu, všech částí. A potom vlastně, jakmile to člověk má to vlastně splněný, tak potom už může dělat druhou část, která je o tom, že už vlastně chodíš hlavně ty raidy a už máš legendární armor. Takže jako nic složitýho, a je to takový super. Jo, takže... Já se ještě zeptám, když si koupím tady tu čestku za ty body, za ty magnetic shardy, tak tam si staty vyberu, předpokládám, podle sebe. Je to jedno. Jo, přesně tak. Ať když si tam koupíš u toho vendora za ty magnetic shardy, ať si koupíš cokoliv, jestli právě jakože armor nebo zbraně, vybereš si prvně, co to je za typ, a ne třeba u té zbroje, tak to otevřeš tu bedinku, koupíš si bedinku s čestou, nabídne ti to na výběr čestu klotovou, ledrovou, plateovou, vybereš si třeba ledr, protože hraješ ledráka. Následně potom, jak už máš ledrový item v batohu, tak tam máš na selectable na výběr statů. Takže jo. Si vybereš úplně všechny staty, co můžeš, jaký chceš. Jo, já tady mám, když jsem to otevřel, vlastně Defenders, Healers, jo, Malicious a Edviper. Jo, to je vlastně ještě, jo, na to jsem zapomněl, a to je jako kdyby mezi úroveň toho výběru, to jsou jako kdyby sorta statů. Takže plácnu, třeba když bys vybral healera, tak tam bude na každém itemu healing power. Pokud bys si tam vybral třeba, myslím, Malicious, tak tam bude na každém itemu a condition power, nebo condition damage. Jo. Takže si můžeš klidně, pokud si fakt nejseš jistý, tak se můžeš klidně podívat i na wiki. A třeba který staty by se ti líbily, který by byly úplně super. Jo, takže... já jedu Viper staty. A ty si vieš vyměnit v podstatě, keď si spravíš inscription, tak si vieš zmeniť staty na tom ascendovom onom v Mystic Forge. Jakože můžeš si vybrat nějakou, čo tam máš, ale staty si zmeníš na toho Vipera. Ano, samozřejmě dá se dělat hromada věcí s těma ascendenty témama, dají se měnit i staty, každopádně tady teďka budeš moc měnit na výběr ty staty, takže si můžeš
Ale že keď tam máš napríklad len 3 nejaké a nemá tam to, čo chce, tak si vybere hocičo z toho a potom si to len premení, akože, lebo nemá moc na výber, že nie zo všetkých. Za tady ty magnety shardy máš na výběr úplně všechny staty. Úplně, jakože úplně všechny. Takže se pokládám teda ještě na poslední, že si otevřu tu malicious shield guard, když jedu vapor. Ano. Když ten mě condition damage. Takže můžeš si vybrat ten malicious a tam potom si budeš moct na výběr vybrat ten viper. Dobre chalani, díky moc za raidy, bola to sranda, dúfam, že ešte budem môcť niekedy prísť. No a... Tieto veci teda máme nechávať, čo? Sorry. Pekný víkend zatiaľ, čaute. Jo, ahoj. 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 Čau. Ahoj. Ľudci, itemy. Takhle... Ale to budel miesto zaberať dosť, ne? Potom volá, kde keď to máš nechávať, alebo čo? Áno, abych... Takhle, abych to řekl, tak potřebuji se něčím prokázat, když chodíš prostě s Hordem. Mm-hmm. S Pugem. Buď, že třeba jim tam pošleš, třeba, že máš legendární armor, anebo už jsi nachodil raidy nějaký, třeba to stačí. Nebo někteří právě chcou jakože, nevím, třeba 40 KP, což jsou jakože kill proof. To jsou právě tyhle ty itemy. Mm-hmm. Ale není to úplně nutný, jak říká Falco, tak je možnost, že je externí program, nebo ne program, ale webovka, kde se dá aplikovat API key, a ne tvůj účet, a tam se propíše vlastně veškeré jako kdyby informace, co všechno zabil už kolikrát. Tak to máš vonom blíž hádě nějaké, tak teoreticky, tam myslím, že je na tom oný add-on. Netuším. Vím, že či používáte ten blíž had. Nebo potom ještě taky old school varianta. Já třeba osobně, tak tady tyhle ty fragmenty, respektive tyhle ty dekorační itemy si nechávám pouze z last bossů těch wingů. Všechny ostatní konzumuju, například. Dobré chalani, děkujem za raid. Tak se znávu ruce. Ahojte. Jo. Měj se krásně, ahoj. Ahoj. Čau, čau. Taky jako budu muset odběhnout, tak zatím si mějte moc hezky. Ahoj a díky. Ahoj. Čau. Ahoj. Tak jo. No nic, já taky mizím, tak jo, se tu mějte hezky, moc děkuji. Hezký večer přeji, ahoj. Taky ahoj. Čau tě teda. Jo. To jsem fakt nečekal, že tyjo, Crane a Mursad na první půl. To je jako... hustý. No vidíš, tak tenhle těm si měl zrovna jako navrhnout, ať si udělají ten statik. U nich by to nebylo špatné. No tak takhle, pokud se lidi budou tady objevovat častěji, tak jako může se to prostě jako zkusit udělat. Já bych to viděl tak, že dlouho se jednak training raidy nedělali, to je jedna věc. Druhá věc, že bych teďka zkusil udělat, nebo že jo, jak to budeme dělat nějakou chvíli ty training raidy, takže by se nevím, třeba jim za měsíc třeba, nebo nevím, dvou, tří týdnů, pokud tam budou furt ty stejný lidi plus minus, tak bychom to zkusili udělat, no. Další statik. Pony, ty si říkal, že je ta stránka, která mi v rámci toho API klíče ukáže, co teda mám, i do kolekcí, nebo to jenom na věci? Takhle, máš hromady různých stránek, kde se ten klíč dá aplikovat. A tady a na tuto konkrétně, jestli chceš jakože na to zabíjení bossů, tak to je stránka kp.me. kp.me kp.me Já už to vidím, kill proof me. Tak s tím, že tam nemůžeš aplikovat úplně jakýkoliv API key a máš tam vlastně návod, jaký si tam máš dát a jak ho vytvořit. Takže kdybys tohle chtěl, tak
si prostě tam takhle vygeneruješ ten klíč, hodíš si ho tam a máš to jak kdyby zprovozněný a máš tam vlastně vygenerovaný jako kdyby tvůj vlastní účet, který je v rámci nějakého kdyby kódu, takže potom vlastně, když třeba tady potom bys šel třeba na puk, tak a tam vlastně jenom postneš ten, nevím si, pěti písmenej kód, nebo já už ani nevím, jaký mám, já jsem to myslím i smazal tady teďka. No, pustě, tak to už je na next levelu, tyjo. Mazec. A já to jako poslední. Ta lodička to dá poslední. Ježíš Maria, to, co tam hodila ta Nisi do memeček. Až je tam pro. Je to, no.